se s tou všichni poserou, ty vole. A měl sakra pravdu. Halo? Jo, hele, to je ten Vito, jo? A kdo se ptá? Já jsem nějaký Leon, barman z Lone Star. Volám, pač mi dal číslo Joe Barbaro. Říká, že je prej tvůj kámoš. Jo, co se děje? Starý Joe mi tady celou noc chlastá všechnu kořelku, co mám, a mekotá o nějakým kořenovi Martim. A teď je fakt na mola, dělá mi tady bordel. O čem to sakra mluvíš? Tvůj kámoš je úplně mimo, vole. Mává tady bouchačkou a pořvává, nechce si to nechat vymluvit. No super. Hele, já s váma chlapama nechci mít problémy. Nemohl bys přijet a sebrat si toho ožralu, než někoho odpráskne nebo někdo zavolá na fízlárnu. Vito, musíš sem přijet a odvíjí si toho notora. Přijedeš nebo ne? Tak jo, za chvíli jsem tam. A už mu nedávej žádnej další chvíst. Tohle to je mise, jako když romantácek mě vyzvedává z hospody. Jasný? Hej. Jestli mu nepřestaneš nalejvat, tak se to přestane líbit mně, jasný? No tak jo, vole, hlavně sebou pohni. Kolik lidí tam máš? Už jen já. Před hodinou tu bylo narváno, ale už se všichni sebrali a radši zmizeli. Hele, tak to zamkni, než přijedu. Já jsem tam za pár minut. Tak jo, jasný. Tak, dáme si... šunku se sýrem na posilnění, doplnění HPček. Ale vezmeme si jenom tak košile, kožená bunda. Vezmeme káru. A jdeme vyzvednout toho ožralu, toho notora. Ale zas takový nejsme, vole. Brácha možná trošku víc. Ale jako pivečko mám rád, no. To jako nebudu lhát. Pivečko mám rád, tvrdý úplně jako nemusím, no. Ale pivečko si dám moc rád. Jo, to je Španělka, no. Español, señorita. No konečně. Fajn, kde je? Tamhle v rohu. Hele, snažil jsem se ho vyhodit, ale ten hajzl by mi ustřelil prdel, kdybych na něj zatlačil. Fajn, zamkni dveře a nech mě s ním na samotě, ano? Dal jsi spár panáku, co? Jak se cítíš? Víte, konečně, že jsi tady. Všichni ostatní už šli domů. Hele, Joey, proč asi? Jasně. Jsi autem? Ne, vzal jsem si taxíka. Tady bych káru na ulici nenechal. Fajn, tak do piva půjdeme. Už jdete, chlapi? Pustím vás ven. No tebe, kluku. Odešel jsi jako chlap. Do prdele, kam jsem si dal klíče? Je mi to moc líto. Tohle se nemělo stát. Tohle se nikdy nemělo stát. Ježišmarja! Do hajzlu. To je kurva, debil. Jsi úplně vyděbaný, Magor. To je debil. Co to? Co to kurva děláš? Ale Mafie 3, já jsem ještě nehrál. Jenom co? Zavři kurva hubu, ty ožralo a vylez ven. Jelikož, tak jo, dobře. Než jsem to stihnul koupit, tak jsem slyšel ze všech různých stran, ty vole, a míst, jaká to je sračka. Tak jsem si to ani nekoupil. Ale... tu já můžu vybrat kasu, jo. Tady bude... magazín? Není. Ale po dvojce to budu hrát. Dám tomu šanci. A
Rande fight by si dal panáka, jo. A co by si zdal za panáčka? Nějakou whisku dobrou? Počkej, co je tady? Nic. Nebo co piješ? Co máš rád? Béžovku, drsoně, jasoně, měkoně, vrdoně. Všechno, co teče. Takže... Rimre, hlavně když to sype. Hlavně když to má voltáž. Nezáleží na kvalitě, ale na kvantitě. Ale tady musí být někde magazín, ty vole. To mi neřekne, že tady není. Nepamatujete si někdo, ty vole, kde tady v té misi je magazín? Se podívám tady nahoru jenom v rychlosti. Ale tady asi nebude. Měl by být v každý misi, ne? A jich tam jako... V jedný misi byly i 4 třeba. Hele jo, pálenka domácí je něco, co si fakt jako vždycky rád dám. Většinou, když jsem stál tu na chalupě, tak si dáme panáčka. Ale jinak. Mám rád bechorovku. Mám rád, hele, tulamorku, tulamordiu. Mám rád Jacka. Mám rád Honzu Procházku. Neboli Johnny Walkera. Nesnáším rum tuzemskej. Plechetnice, ty vole, to úplně nenávidím. Já si k tomu čuchnu, ale se mi chce blejt. Já to taky kopu, no, pokud to není něco, co se má fakt vychutnávat jako whisky nebo ta domácí. Tak domácí si dám třeba na dvakrát a whisku klidně na pětkrát jako panáka. Fakt cucneš, cucneš. Mňam. Mňam rum. Co je, ty vole, co jsem jako udělal? Žiši. Co jsem jako proved? What the fuck have I done? Ty ve kolik jich po mně jde. No a co pivko, jaký máte rádi pivko? Když už jsme u toho chlastání. Jsem zvědavej. Jo, o rumu se říká, no, že to je tekutý karate, vole. Ty vole, ty seš ale... Ty seš ale, ty vole, ty to pak vychutnáváš. Je skvělá ta muzika, ty vole. Jo, jinak jsem se dozvěděl. Nebo mám Fade dvojce. Já teda nevím, do kolikátýho roku trvá tady časově. Ale Vávra říkal, že to mělo být rok 40. 44, 45 až 55, až do téhle doby si měl hrát. Takže fakt říkám, jako ty vole, tam ta dvojka, ta, kdyby to nechali ty vole Vávroše, ty vole, dali na něj. Ty vole. Udělá takovou hru prostě, já tomu věřím, ty vole, že by to bylo úplně dokonalý.
že to nemělo být jenom jakoby zima a hned léto, jo, že si prožil zbytek vězení, jsi měl prožít prostě všechny období, to město se mělo měnit postupně s tebou. Fajn, jsme tady. Nesmysl. Zkus nikoho cestou ke dveřím nezastřelit, jo? Díky, Vito. A hele, omlouvám se. Hele, prostě mě zítra zavolej. Vítej ve skutečném světě. Zdravím tě, Goleme. Čágo, jak se máš, kámo? Jak se máš, co práce, jak to jde v práci? Neserou tě tam v práci, všechno v pohodě. Zdravím Dencis. Nazdar, kočičko. Moje milovaná. Seš doma a zatím relaxuješ. Jaj, tak to je pohodička, užívej, kámo, užívej. Zasloužený relax ti dopřávám. No jinak, když jsi přišel takhle, tak já jsem říkal na začátku, že jsem dával fotku na tu naši stránku ohledně toho, vole, že se mají dneska stříhat. A já jsem si nějakým pro mě nepochopitelným způsobem myslel, že je dneska 2. června, ale 2. června je prostě zítra. Takže já jdu k tomu lazebníkovi zítra, no. Takže jsem úplně zbytečně posunul stream, už jsem to nechtěl měnit, že jo, v 10 ráno už jsem to zjistil. Vodku dám na X, ale dát rum na X bez džusu prostě samotné a pomaličku to pít celé a nechat propracovat to potom, že žaludek cítí po dlouhé době, co je opravdu dobré. Ty vole. Tak jako... Pány gurmán. Pány fa gurmán. Když já to pít po troškách, tak se mi normálně navalí. Hele, ale když je to dobrý kubánský rum. Tak ten mi fakt chutná, jako. Teďka nevím, jestli třeba zakapé kubánská nebo diplomatiko, ale to jsou super dobrý rumy, jako. Ten fakt chutná. Ale mafiánský hry, samozřejmě Scarface, no. To je dobrá hra, jako. To bych taky mohl někdy dát. Jo, to máš pravdu, tyba, to jsem taky slyšel. To jsem taky slyšel, ty vole, že... Jakoby když si dáváš panáka, takže musíš vydechnout a kopnout to do sebe, anebo se nadechnout, tyba teďka nevím. Ty vole, naše začátky s krabicákama. A prostě na střední, ty vole, místo 20 na bagetu, prostě jo, máme 20, takže máme, vole, na jednu poezii a na jednu kolu kola, že jo. A byli jsme vysmátý, vole. A hráli jsme, vole, haky, vole, v parku až do odpoledne. Hele, ale... Jestli mám jako tu káru nějakou vycucat z prstu tady, nebo? To mám doběhnout domů, ty vole. Měj se, Šaj, doufaj, ti to jede. Hlavně jeď opatrně. Všema... Kolik tam máš kol, ty vole? Všema 8 kolama na zemi, jo? Však to myslím. Nejvíc Goleme. Nejvíc. O, stůj. Stůj! Říkám. Jsou tamhle to Benga? Kde to vázne? Tady to vázne, vole. Jeles, kurva, ven!
Ty krávo. Tak to je jiná, no. No, každopádně jdu opatrně, no. To chce trošku skill, ty vole, tohle to řídit, jako to určitě není jen tak, ty vole. Šajruf je asi v práci, Dencis. Ne, nedorazí. Pro nás jdou rychle jedoucí auto. Je, my jsme se neposlali. Potvrzuju. S takovou někoho brzo přejedete. Dostanete pokutu. Děkuju, policisto. A dej se konečně do pucu, kamaráde. Zapije, ty vole, vy jste. Ale tady máš šajdu v káru. Tady máš šajdu v káru, ty vole. Byla kára. Ale nemůžu rozpoutávat tady váleční akce, ty vole, s Poldama, se švestkama, s Floydama, s Bengáčema. Ty vole. To je asi dobrá kára, ty vole. V autech se moc nevěznám, ale zní to fakt dobře. Ten mobil vymýšlí jiná slova, než píšu. No, to je doba chytrých telefonů, ty vole. Bohužel. To už je trochu kára. To bych řekl. Jinak zdravím ještě na Facebooku Kevina. Kdo tam ještě byl? Mirka už jsem zdravil. Kevina, vítej. A samozřejmě všichni ostatní, co nepíšete. Zdravím vás, lidičky. Užívejte. Keep fucking enjoying this game. Ale tak asi v této týmě si prostě magazin je to. Asi prostě není. Jseš pouze navigátor.